Úloha číslo 3 je program generování signálu 1 kHz na modulu piezo. Modul piezo je výstupní modul. Modul piezo je připojen plochým 10žilovým kabelem do portu P2 vývojového kitu USB 51 kit. Hlavními stavebními částmi programu jsou cyklus while, funkce a registr tmod. Program je ve tvaru hex nahrán do procesoru AT89S52 umístěné v patici vývojového kitu. Pro nahrávání programů je použit ovládací program USB 51 kit umístěn v počítači. Spojení počítače a vývojového kitu je provedeno kabelem typu USB AB. Studenti si na modulu piezo kromě tohoto základního programu mohou naprogramovat například generátor s jiným kmitočtem, kolísavou sirénu a tak dále.